Takže čus lidi, takže vítám vás z mojho ťažšvédska, to bude video takový let's play, no. Udělám z toho let's play, je to hra Asphalt 8, je to asi nejlepší hra na Android, závodní samozřejmě, ne střílecí. Střílecí nejlepší Modern Combat 4, ale na tu závodní hru je nejlepší Asphalt 8 a to proto, protože je to prostě asfalt, jo, takže dáme play. Jo, já možná mám koupené takové auto, vidíte, že mám to hacklé, no, protože jo, protože to prostě hackle je to lepší, teda, podle mě. Jdem hned na první synergy, já jsem tohle natáčel poprvé taky. A nějak jsem to omylem vypl, protože jsem tam někdy vyčistil ramku, jo, protože se to trocha sekalo, a potom se vyčistil a nakonec se mi to vyplo. Jsem si myslel, že to zůstane, ale nevadí, tak si dám ještě jeden test, dám mi závod. No a co? Přežijem to. Takže je 10:30, a to nám vůbec nevadí. Baterka kolik procent? Že jo. 31, nevadí. No, už by se to mohlo načíst. No. Jo, vlastně tady si můžeme vybrat písničky, už tam je naši oblíbenou. Kurňa už tam byla, já teď jsem ho přepl. Jo, to je ona. Až tu písničku normálně můžete mít na YouTube, takže já vám dám možná odkaz, nevím, pokud si vzpomenu, tak vám dám odkaz na tu písničku, to je opravdu dobrá. Jdem na to. Jo, opravdu, to jsem si koupil takové lepší auto, asi nejlepší, jedno z lepší. No není nejlepší, ale prostě je rychlé. Koupil jsem si dvojnásobek nitra, i když je budu být dvojnásobek. Jo. Kurně, teď se to sekalo. Teď se to seklo. Musí to někdy vysekat, takže se omlouvám, ale to snad vydržíte. Já jsem samozřejmě první, kdo natočil let's play, jako je pravda, jako, že to někdo natočil, kdyby ukázku třeba znáte, kdyby kanál Svět Androida CZ, což je jedna z tam, kde ukazují hry, tak oni taky ukazovali asfalt. Ale nedělali z toho let's play, ale já z toho dělám let's play, jenže oni ukazovali jenom ukázku, takže a to je velký rozdíl, že udělat let's play nebo ukázku. No. Tak. Jo, opravdu je tady super, nejlepší na tom asfaltu jsou ty triky, víte, které třeba. Třeba to je, ukážeme si trik jeden. Jo, třeba tohle. No, teď se mi to trochu nepovedlo. Ale bych si to ještě trocha. Jo, tady, oh shit. Oh shit. Nevím, co to jako bylo, jako mělo znamenat. To nevadí, jsme ještě pořád první, jsme jich hezky doběhli. No, tady můžete ničit své protivníky a to tak, že do nich nabůráte. Nejlepší je, když jak kdyby zní trem, nebo i dusík, to je vlastně dusík. Jo, to vlastně tohle je dusík, protože z dusíku máte nitro, takže to je asi jasné, ne? Určitě. The floor. Jsme první, yes. Tak. Jdem na druhou misi, tak uděláme jenom natáčit, tak asi ten asfalt, to stačí jenom tak 15 minutovky budu dělat. Jo, to jako dáme. Takže maximálně zase jenom, možná, si kupíme. Jo, zde budeme pořád s jedním, jo. Prostě tohle je super fáro. Jaž můžete si ho vylepšovat, jo, vytuninkovat, ale to já všechno už mám. Tak jdeme start race. Pokud nevíte, jak to je hacklet, se podívejte na tutoriál, jo. Tak tam to vlastně zjistíte, jak to hacknout. I nemusíte mít ani ten blbý root, jo, vlastně to je jenom to, že kdyby si to nainstalujete i hackle normálně, APK hackle, jo, vlastně a potom, no, uvidíte sami. Jak se mi to trocha seká, protože ten program je opravdu na tohle hry nestabilní, ale hodně to žere ramky, ten program, proto.
hodně to žere. Jo, tady můžeme zničit už rovnou. Ano, zničili jsme je. Ano. Ano, a jdem dál. Kurňa. No tady si dáme tohleto. Což dím, můžete tady nabrat do nějakého sloupu nebo něco takového, jo to jde. Do nějaké lampy, ale ne zase do třeba domu nebo tak, jo vlastně to jak kdyby nebudu dát, to je konec. Ne, není konec, ale ono vás to zpátky nahodí na tradě, ale můžete být třeba poslední, jo. No poté to jak Suzava, jestli jste jim hodně utekli, tak to je dobré, ale pokud třeba budou za váma a vy nabůráte, tam vlastně vás předběhnou a budou vlastně první. Koně asi jsou nějaký, ale ve vzduše bohužel nitro nemůžete používat, že je opravdu škoda. Vidíte, to je triček. Vidíte? Dobrý, že jo? Jo. No to je opravdu super triče, to ještě ani nevím, že by někdo jako dokázal, yes. Tak. Tak pokud nevíte, čím natáčím, třeba se na mě dívat poprvé to red s tečkou. Je potřeba root, jo, já to říkám se v každém videu, ale to nevadí, protože ne každý se dívá na všechno. Jo, jako je to dobré, ale někdy se to opravdu sekne, nevím proč, kdybych měl 2 GB RAM, tak by to bylo lepší, že já mám bohužel mobil s 1 GB RAM. Takže bohužel by se to někdy sekne, ale teď už vidím, že to už se to někde seká, je to v pohodě. Kurňa. To je tím kecáním, to je kecám, nesoustředím se na hru. A to nevadí, bez těch jsme první. Takže. Já čtete, ještě natočím po tomhle Max Payna. Jo, pokračování. A potom vlastně všechno tři uploaduju, jo, vlastně dám na YouTube. Tak už mám pokoj a zítra zase něco natočím. Tak a už bych tady mohl být ten cíl, kurně, já jsem zase naboural. To nevadí, oni jsou hodně daleko. Kurně, oni jsou už vedle nás, podívejte se na tu mapu, oni jsou úplně za náma. Kurně. A tady je finish, takže haha. Já jsem naboural před cílem. Já idiot. Jo, tak ještě si dáme možná jeden závod, jo, do 15 minut, 12 minut, jo, prostě. Tady budeme zase tolik toho. Jo, tak bychom si už mohli dát jiné auto, že jo, jako. Pravda, určitě se nudíte s tím, když mám tu hodinu. Jako tady jako není moc auto rychlejší. Ford 2015, Mustang. Tak to si možná koupíme, zkusíme, jaké je rychlý. Vytuningujeme, jo, tady máte, vytuning máte zdarma, vidíte to tady free. Jo, ono má to zvětší rychlost. A všechno mám to zvětší. Jo, tady máte ještě, no, to nic, tak dáme next, dáme. A jdem. Tady bude zase sníh, takže když udělám nějakou tu, nějaký, jak kdyby ten smyk, tak v tom zůstanu, jak kdyby v tom smyku, což je nejlepší, ale na asfaltu to jako není dobré, to je spíš jenom takové to udělat takovou, aby jsme udělali lepší zatáčku, aby jsme třeba zase se nerozbili, takže nebo nenabourali, tak asi to řeknu. Jdem na to. Jako, uvidím, jaké je tohleto auto. Jako nic moc, ale tam to šlo rychlejší, jo, o pár kilometrů. No, že jsou hned rozbity, kurňa. Všichni je doběhli.
Špatně točí, opravdu, špatně točí. Dostaneš. Wow, to parádní. Já jsem debil. Jsou hned za náma. A ještě tady bude sníh, a tady vůbec sníh není. A co lžou? Nebo bude sníh. No a tak prostě no. Tak. Tady je nejlepší to. No tady je písek, takže už můžeme kdyby v tom smyku zůstat, ale tady zase není taková velká otáčka, aby jsme v tom zůstali, takže kurňa. No to si já teď prndu, jako to jsou jako čtvrtý. No teda. Jsou první. Kurňa, ne. Jo, jsou první, dobré. Já si takovou zkratinku. Co to je? Co to šlo nějaký pomalu? Opravdu hnus, jako mi to šlo najdu pomalu. Já nemám nitro, takže to nepomůže. Jo, takže je tady sníh, nelhal víc, dobře. Myslím si, že by mě jako zklamali. Když to řítí, tak. Tady nemůžu skočit, protože mi to tady narazí, tak. Finish tam je, ale tady nemůžu víc, tak. Tak ten. Tak to by asi byl pro dnešek vše opravdu, jak kdyby, no, už máme 13 minut, za 2 minuty už jsme závodem dokázali, takže už to ukončím tady, takže udělali jsme 3 té mise. Celkem hodně, takže pokud se vám video líbilo, tak dejte like a odběr a vy se mějte a zatím čus, tak.